Ahoj všichni, já vás vítám u vlogu z Vánoc za rok 2023. I když jsem nevydala video už v únoru, to budou 2 roky, tak mi prostě furt chodí dotazy na to, jestli bude nějaký video a teďkon před Vánocema, jestli bude vlogmas. A protože jsme se nastěhovali do nového baráku, tak jsem si řekla, že bych ho chtěla natočit, i když dlouho nevyšlo video, protože bych si to ráda uchovala i takovou jako vzpomínku. Teď jsem se rozhodla, že teda tento rok vlogmas natočím a doufám, že se vám bude líbit. Máš tady, potom tady druhé kikinka, jo, a třetí. Kiki tam. Je vědy trenčko. Boty. Dobrý, nechci se sebou. Já se nechci žívat. Já se na to nechci koukat. Tak my už jsme se rozbalili dárečky, já jsem dostala tady tento parfém, protože jsem si ho přála. Já jsem se poprvé k tomuhle parfému čuchla právě před rokem, když jsme byli na Vánoce v New Yorku. Od té doby jsem si ho chtěla koupit, ale nikdy jsem se k tomu nějak nedostala, protože jsem měla prostě jiný parfémy, takže jsem ráda, že jsem ho teď dostala, protože tenhle ten parfém voní fakt úplně nádherně. My jsme tyhle ty Vánoce nebo jakoby ty dárky prostě nějak nehrotili, protože jsme se rozhodli, že vlastně na nový rok odejdeme do Paříže, tak jsme si řekli, že to se vlastně dáme jako ten dárek, že prostě poletíme společně do Paříže. A já vůbec nevím upřímně, co mám dělat. Asi půjdu stříhat video, který mám ze stěhování, co jsem právě natáčela, a ty videa vyjdou taky. Jenže jsem to už úplně nestíhala prostě všechno jakoby natočit a se stříhat, takže nejdřív vyjde tenhle ten vlog a až pak začnou vycházet později stěhovat videa, protože na ty se strašně těším, jelikož já sama ráda to strašně jako sleduju. Já se aspoň převlíknu, aby se neřeklo, že jsem tady celý den v pyžamu, tak se aspoň převlíknu do nějakého jiného oblečení. Jo, taky jsem vám chtěla ukázat, jsem si tady vyrobila, prosím vás, takhle mašličku na vlasy, nebo do vlasů. Uvidím, jestli ji využiju, protože jsem ji jakoby nalepila špatně, protože si ji chci dát na vlastně levou stranu. A ta sponka je nalepená prostě špatně, protože jsem si to jakoby vyrobila, já jsem si prostě koupila takhle stuhu a udělala jsem si z toho mašličku a pak jsem to nalepila na tuhle tu sponku. Taky jsem si vzala kamínky, protože jsem si říkala, že bych si mohla třeba udělat nějaký hezčí make-up, takže uvidíme, jak to nakonec dopadne všechno. Tak, já jsem se převlíkla, vzala jsem si tady šedivý tričko, tohleto tričko je prosím vás z Bershky a nechala jsem si ty pyžamový kalhoty. A už se nám probudila Vaneska, takže se jdeme podívat. Aha, Vaneska tady není, nevadí. Dobré ráno. Je, to je hezká snídaně. Krásný. On přišel, Ježíšek, jo. Teda, ty seš krásná. Ty si přinesla ty dárečky ke stromečku, jo? Pojď, Ježíšku. Absolutně nevím, co mám natáčet, protože my nic neděláme. Vaneska je tady v posteli zalezla. Úplně nesnáším tohle čekání. Vždycky na ten večer. Protože nikdy nevím, co mám dělat. Jakož já už mám všechny dárky. Hej, já neumím mluvit, protože všechny dárky už mám připravený, zabalený. Chystat se chci prostě, co nejmíl to půjde, že jo, abych prostě to měla všechno fresh. Takže tady chodím otravovat Vanesku, která se mnou absolutně nechce trávit čas, takže... Já tě otravuju. No, každý den to bylo. Mám tady ještě tuhle tu stuhu a jdu z toho vyrobit tu nějakou mašli. Líbí se mi tahle, ale jsou hezký pak i takový ty dvojitý, jo, jak máte třeba tady. Tak tuhle to jsem se třeba dělala já a to je taky pěkná. Teď jsem našla nějaký, prosím vás, tutoriál, že si to někdo váže kolem nohou. Takže zkusím to, protože je docela hezká, ale nejsem si jistá, jestli bude úplně tak hezky držet tvar. Velice pěkná mašle. No, teď se mi jako nějakým způsobem povedlo jí zavázat, ale nevypadá vůbec hezky. Takže ji zkusím udělat podle jiného tutoriálu, protože toto není moc pěkné. 2000 years later. Já jsem asi po 10 minutách konečně udělala nějakou mašli,
která si myslím, že je celkem pěkná, jakože není úplně dokonalá, ale myslím si, že to lepší už úplně jako nebude. Jo, takže je to takováhle mašlička. Já jsem se jí snažila udělat větší, ale prostě ona pak nedrží tvar. Já jsem tu mašli ještě takhle jakoby ze spoda ustřihla. Udělala jsem prostě takový ty hezký jakože okraje. Protože už jsou 3 hodiny, tak si myslím, že je ten správný čas jít připravovat, protože já se vždycky maluju 2 hodiny a vlastně si dělám ještě další 2 hodiny. A ještě budu dělat Vanesce vlasy. Nevím, jestli se mám udělat nejdřív vlasy. A tady je strašná ozdina. Doufám, že to bude tak špatný zvuk. Tak já už mám hotový make-up, udělala jsem si vlastně úplně jakože základ, který si dělám prostě každý den. A pak jsem se jenom teda udělala trošičku takový od stíny a přidala jsem si linky plus třpitky. Tady mám ještě takové ty kamínky, ale nevím prostě kam bych si neměla nalepit. Takže to asi zatím nechám takhle a teď konci půjdu udělat vlasy. Pak půjdu udělat cekře vlasy a možná jenom malinko namaluju, když bude chtít. Já si budu dělat vlasy touto kulmou od Romanty. Já jsem vám dát jenom takový tip, pokud vám nic nedrží na vlasech, tak jako mě, tak vám můžu doporučit ten spray od Malé. Stojí asi 50 korun nebo 40 korun, něco takového. A prostě se to nastříkáte na vlasy, necháte to chvilku působit nebo prostě uschnout. A pak vám prostě všechny ty účesy drží líp. Takže to je jenom takový tip. Tak já už mám hotové vlásky, hledám teď tu mašli, nemůžu ji najít, ale tady je. Takže si tam zkusím dát nějak tu mašličku. Přijela už babička s dědou, protože budou s náma na Vánoce. Takže jakoby už trošku nestíhám, potřebuji ještě udělat cekře vlasy, takže jsem docela v takovém spěchu. A na sebe si beru tyhle ty černé šaty, úplně obyčejný. Já jsem upřímně hledala strašně dlouho nějaký jako šaty na Vánoce, ale prostě mi se nikde nic nelíbilo, tak jsem se rozhodla, že si prostě vezmu tyhle ty obyčejný černý šaty, protože jsou takový jako elegantní. Sice jsou černý, jo, je to takový jako, jsem si říkala, jo, nevím, no, ta černá, ale já si k tomu dám právě tu mašličku, potom řetízek a myslím si, že to bude vypadat hezky. Takže Vanessa jsem udělala takhle krásný vlasy. To takhle zavázaný jakože s gumičkou, protože jsem prostě neměla žádnou sponku, ale i tak je to takhle hezky. Krásný. Já jsem se tam dala takhle tu mašličku a myslím si, že to vypadá moc pěkně. A tohle to je takhle můj outfit, prostě obyčejný černý šaty. Another year passed, the longest winter. No, to si vezmeš tohle do ruky. Na svíčku mám to. Takhle si to vezmeš, vyber si jednu tu, jakou chceš. No, teď to dáš na svíčku a musíš to nechat rozehřát. Takhle běž a vylej to tam. Je. Yeah. Vlada, to. Domča klasika po třetí. Jako. Je normální. Nemůžeme poprvý. Mm-hmm. Tak, my jsme se teďko navečeřili, udělali jsme olovo, rozřízli jsme si jablíčko a teď si půjdeme otevřít dárky, protože se jde už je úplně nedočkavá. Chceš pomoct? Kejsinko, ty máš dáreček. Co to je? Ty vole, rozbalíš to někdy. Ne. Koukej. Na. Tady je Vaneska. Dom. Tady je Vaneska. To víš takhle rychle, jo? Kalendář. Co tam máš? 4x4. 3x4. Jaká ozdoba se dává na vrch stromečku? No. A ta Jenka vyšla jaká? Hledej. No, takže hledej.
Musí tam být na tom nějaká mašle. Samá voda, tady je taky samá voda, samá voda, samá voda, samá voda, no. Samá voda? No trošku přihořívá. Samá voda, samá voda, samá voda, samá voda, ne. Jíž koukej trošku. No tak to otáhni. Co to je? No tak to vám. A co to je? Co to je, Mami? Tak my jsme si rozbalili teď už dárečky, já jsem toho dostala nějak hodně, vůbec jsem jako by nečekala, že bych dostala tolik věcí, protože já jsem brala jako dárek celý můj pokoj, protože jsem dostala tady každou dekoraci, kterou tady vidíte. Já vám to asi ukážu teď prostě v rychlosti, protože nebudu na to natáčet samostatný video. Tady jsem dostala od Vanesky, je to levandulový a má to i takovýhle krásný balení. Pak jsem dostala takovouhle obří svíčku, jakože fakt. Obří svíčku a nejspíš si ji dám do koupelny, protože v koupelně máme mramor, takže se tam bude krásně hodit. Pak jsem dostala takhle 4 balení silnej, potom jsme dostali tady s přítelem Uno a potom Černý Petr. My takhle jakoby rádi hrajeme vždycky nějaký hry, třeba i se ségrou, takže tohle to mi udělalo radost. No a protože poletíme do té Paříže, tak jsem dostala i jako celou výbavu, takhle šálu, potom klapky na uši, to jsou úplně skvělý. Potom rukavičky, taky prostě úplně takový nejvíc praktický věci. Pak takhle i hezký svetřík, takovýhle roláček, ten jsem taky potřebovala. Pak jsem dostala ještě takovýhle krásný prstýnek se srdíčkem, je fakt úplně nádherný, úplně takový jemňunkej. Co mi udělalo taky obrovskou radost, tak je poukaz na nechty. Pak jsem dostala tady takhle sadu na nechty, nůžtičky, různý kleštičky a tak dále a tak dále. Potom z IKEA tuhle tu lampičku, kterou jsem si přála, ta je strašně hezká. A potom jsem dostala ještě tady takovýhle krásný křesílko, takovýhle uzel, který si pak dám tady k toaletce, kterou budu mít. A dneska tady taky má spoustu věciček. Tady má to Bajomujo. To jsem tady vybírala já. Já si jdu tady složit moji lampičku. Tak tohle je ta lampička. No, my teď jdeme ještě k druhý babičce, protože tam jezdíme takhle vždycky po jakoby našich Vánocích doma, tak jezdíme k ní, takže jí tady beru dárečky. My jsme přijeli od babičky a jak jste mohli vidět, tak jsme stírali losy a každý los, který jsem sotřela, tak byl výherní, měla jsem vlastně první los, ten byl za 100, pak jsem měla druhý los, ten byl za 200. Potom jsem stírala vlastně tenhle, ten, co jsme dostali jako celá rodina, tak ten vlastně ten byl výherní za 500, myslím. A potom tenhle ten byl teďky, ale teďka říká, že na to má smůlu, tak to nechal se třít mě a byly tam 200. Takže myslím si, že tenhle ten rok jsem měla opravdu štěstí, protože minulý rok, když jsem stírala, tak jsem nic nevyhrála a myslím, že i před minulý rok. No prostě většinou mám vždycky smůlu, takže teď jsem měla nějaký štěstí. Pak jsem dostala takhle oblečení, které jsem se vybrala já a mám tam prostě takhle jako trička obyčejný bílý, pak jedny takhle džíny a pak tyhle ty takový ty kraťásky. Takže já jsem opravdu velice spokojená, myslím si, že se všem i líbily dárky, které jsem dala já. Myslím si, že tohle to už je asi všechno. Teď půjdu nejspíš do postele, půjdu stříhat tenhle ten vlog, přitom asi papat nějaký cukroví nebo mafinky, tam máme dobrý vánoční. No a prostě už to bude jenom taková jako pohoda. Doufám, že jste si i vy Vánoce užili. Ono teď to bylo takový upřímně trošku divný skrz to, co se stalo v té Praze, tak si myslím, že to rozhodilo strašně moc lidí. Poslední ty dny nebyly zrovna moc vánoční, protože se všude prostě psalo o tom, co se stalo a bylo to prostě takový divný. To by ode mě bylo všechno. Já teď budu vydávat nějaký videa na YouTube.
vydáme spíš i nějaký video ohledně toho vlastně, kde jsem byla 2 roky, protože bych to ráda tak jako by třeba i shrnula, abyste prostě jako by věděli. Já ráda bych vydávala nějaký videa, jelikož jsem zjistila, že vlastně ten YouTube je pro mě docela dost takový jako deníček a že prostě také zpětně, já sama zpětně si zapnu prostě nějaký moje videa a koukám na moje videa, protože mě to prostě baví a ráda prostě vzpomínám na ty různý okamžiky. A samozřejmě pro více kontentu mě sledujte na Instagramu nebo na TikToku, tam jsem jako daleko víc aktivnější, protože to není tak složitý na úpravu. Takže se mějte hezky a snad brzy u dalšího videa. Zatím ahoj.